já tam byla s nějakým problémem jako každý jiný a když jste schopný z toho nějak se jako uvolnit a prolomit tu bariéru, kterou v sobě máte, tak se pak můžou dít naprosto neuvěřitelné věci. U mě to bylo tak, že prostě přišla jsem ke koním a kuň ke mně sám přišel a plně se mi odevzdal do rukou, úplně tam to spojení bylo neuvěřitelné a já ho v podstatě spala, nebo dalo by se říct, že usnul úplně v náručí, jako ze stoje šel do lehu a pro mě to byl neuvěřitelný zážitek a přišel tam i kuň, který byl jako bokem a pro mě takovej ten voříšek a ten i sám za mnou ke konci přišel a to pro mě bylo prostě úplně něco neuvěřitelného. Takže všem, co bojujete s nějakýma svýma démonema a nevíte jak na to, bych to vřele doporučovala, protože mě se v podstatě během 4 dnech obrátil život či emoce úplně na ruby a za mě teda top. Samozřejmě jídlo bylo vynikající, to jako výborná nebo excelentní kuchařka Míša a místo a koně a to prostě všechno dělá za mě. Jela bych znova. Takže kdo se rozhodne a nebojíte se do toho jakoby šlápnout, tak určitě jeďte. Rozhodně. Takže Martino, děláš to moc dobře. Zatím ahoj.